Z valtického vinobraní se stává větší a větší událost. V posledních letech se dokonce zasloužilo o přezdívku vinobraní plné energie. Pojďte se s námi podívat, jak vypadal letošní ročník. Přestože má ve Valticích tato vrcholná oslava vína a burčáku silnou tradici, stává se z vinobraní rok od roku velkolepější akce. Svědčí o tom třeba to, že se lístky poprvé prodávaly v předprodeji a že všechno vypuklo už v pátek. Našláplý kulturní program tedy nabízel zábavu na 2 dny. To všechno ne na jednom, ani na 2, ale letos poprvé na 3 podích. V Vinohradě kohokoliv přistihneme, i hned to hornímu oznámíme. Ve Vinohradě kohokoliv přistihneme, i hned to hornímu oznámíme. Burčák, moderní hudba, folklor, co ještě dalšího spojuje valtické vinobraní? Ta tradice toho, že je to tady už po mnohokráté a že se sem lidi hrozně rádi vrací. Vytváříme, aspoň doufáme, vytváříme takovou rodinnou, pohodovou náladu. Tak, aby mohli přijít rodiče s dětma, aby si mohli poslechnout něco, aby si mohli projít, něco ochutnat a do toho hrála zajímavá hudba, která, jak si říkal, je od folkloru až po to moderní. Myslí si, šohajku, že jsem ti umřela, já jsem zapomněla, bar jsem ráda měla. Myslí si, šohajku, že jsem ti umřela, oh yeah. Nechyběly místní ani přespolní folklorní soubory, cymbálové muziky ani lokální kapely. Nicméně letošní ročník se nesl převážně ve znamení velkých men na hlavním pódiu. V pátek zněly hity od hudebních velikánů jako Michal David, Abba nebo Lucie. Ty opravdové hvězdy ale dorazily na Valtické náměstí v sobotu. Já prostě jich východ a střed Moravy úplně miluju, já jsem fakt jako, já jsem trošku jako v tomto patriot lehce, obecně jako, je to hrozně jako poznat, že ti lidi tady jsou tak jako uvolnění, že ten kraj je tak jako prolitím tím vínem, je tady krásně, já jsem strašně moc rád, že jsem mohl být součástí. Černý, bílý svět, tmavý honem, směle dál, nehrajem to na to, zda jsi klaun a nebo král, extroverti. Správně jste poznali písničkáře Voxla. Kromě něj zazářila například Olga Lounová, Jojo Band nebo známý zpěvák Sebastián. Bylo to super, já se musím přiznat, že jsme vůbec nevěděli, co od toho čekat a byli jsme nemocný, jsem nemocný, tak prostě jsem rád, že ty lidi mě trošku rozehřáli. Bylo to super, super atmosféra, děkujem. Mnohé z vystupujících celebrit mají dokonce silné vazby na náš kraj a navštěvují jej pravidelně. Tak já tady na Jižní Moravě to miluju, zaprvé tady kousek jezdím Rallye Hustopeče a jsem velmi často tady ubytovaná, vždycky buď v nějakém právě vinařském krásném, jak to říct, rezortu, anebo tady v okolí a vůbec celkově, když tady jezdíme to Rallye Hustopeče, tak se kochám tou krásou, takže já to tady miluju. To jsme strašně rádi a pochlubíš se, co připravuješ teďka nového v hudbě, co nás čeká? Čeká vás písnička závodní, to znamená, jmenuje se Dávej to dávej jak pán a taky píseň, kterou jsem napsala a bude videoklip na ní Cyklista, což tady u vás se hodí, protože tady je hodně cyklistů, jezdí sem vlastně na ty krásné kopečky se vozit a tak jako mezi těma vinicema kochat se, takže já myslím, že ta písnička je přímo taková pro tu Moravu tady. Kulturní program doprovázely desítky stánků s pestrým výběrem jídla i pití. No a protože je ten správný čas, tak kromě vína tekl proudem zejména burčák. Na tip, jak si správně vychutnat burčák, jsme se zeptali valtického someliéra a zároveň moderátora vinobraní Jirky Supa. Vinobraní patří především burčáku. Máš nějakou somelierskou radu pro pití burčáku? Těch rad by mohla být celá řada. Burčák je výborný nápoj, rozhodně je zdravý, prospěšný, ale občas se může stát, že když to člověk malinko přežene a začne mu to trochu kvasit v břiše, tak je velice dobré dát si třeba panáka slivovice, říká se na litr burčáku jeden panák slivovice, aby v podstatě nedocházelo k tomu nadýmání. Jak se bavíte na valtickém vinobraní? My se bavíme velice dobře každý rok. Je to tady skvělý. A valtický vinobraní ale je výborný a je nejlepší. No, my jsme tady letos první, ale hodnotím ho kladně samozřejmě. Moc se tady líbí, jsem ze západu Čech, takže paráda. Úplně super, my jsme spokojení, jsme rádi, že jsme merali tu cestu. Město Valtice, coby hlavní pořadatel vinobraní, děkuje všem dalším partnerům akce. Letos, stejně jako každý rok, jich nebylo málo. Je to o všech, kteří se na tom podílí a těch není opravdu málo. Jsou to veškeří zaměstnanci města, veškeré příspěvkové organizace, jsou to organizace dětí, které tady máme v podobě Borověnky, je to Valtická krojovaná společnost. Těchto všichni lidé se podílí na tom, a že jich opravdu není málo, že máme fantastickou atmosféru, máme skvěle fungující podnik, který je vidět, že lidem se opravdu líbí. Zkrátka, nejočekávanější akce roku dopadla nad veškerá očekávání. Jestli se dozvěděli, podle té sukně, že musí gynekolog amatér je v podstatě profesionální sukničkář, který sundal sukní. Takže Drahoši, kde jsi to trénoval? Valtice, byli jste úžasné.